Dobrý den, moje jméno je Šumankem. Všem krásný den, vítám vás u mého videa. Dneska opět ze hry Mount and Blade Warband. V minulém díle jsme si vytvořili postavu a to z obchodníka stůlky jsme dostali úkol, po kterém jsme měli nazbírat 5 mužů a pak za ním dojet. My jsme v minulém díle stihli ve vesnice a tam byl, a v jedné nebyl ani jeden a v druhé byl jenom jeden muž, takže teď se podíváme do Zaguše. Kde vidíme Chanáta Sanjara, což je hlavní vůdce tady celého toho khargického chanátu. Nějaký kořistníci. Další. V začátku se nás bude takhle zobovat a potom od nás budou prchat. No, o něco lepší, že jo, doprovodníci. Tady máme inventář, tady máme naše jídlo, což je nejdůležitější, protože bez jídla prostě to vaše družina bude ztrácet morálku, že nebudou mít co jíst a pak budou opouštět vaši družinu. Teď vidíme peníze, máme 180 denárů, což není špatný. No jako, není to nic moc jako, nic moc za to nenakoupíte, ale na to ty šáky z vesnice to stačí. 6 konečně. Tašku vesnice kránit. Tak se vrátíme do Tulky, už máme 10 vojáků. Jinak se omlouvám za to, že další dobu nebylo žádné video, ale vůbec se teď nemám náladu hrát Mount and Blade Warband, takže... A teď už jsem zase náladu udělal, takže... Jo, můžeme tady udělat tábor, ale já ten tábor nebudu dělat, protože mě může během noci každý přepadnout a já ještě nejsem na tom tak dobře, aby jsem si mohl dovolovat. A máme tady první týdenní rozpočet. Máme tady mzdy pro družinu 9, obrat 9, minus 9, pardon, výchozí jméní 120, současně jméní 111. Postupně vám budou přicházet i daně třeba z měst nebo vesnic, které vlastníte. A potom místo toho, abyste prodělávali, budete vydělávat, jako třeba já. Mí další hře, kdy už vlastním klub městů a hradů a mám tam prostě přes 100 000 korun, takže to jsou dezertéři, ty jsou ještě horší než ty kořistníci. A teď si zajdeme do hospody. A tady bude kupec služby. Tady můžeme potom najímat lepší vojáky, ale na to nemám ještě peníze. Kupec služby. Výborně, už máš dost mužů, abys mohl vypravit na ty zrozřelé podniky a tak dále. Jo, může se dostaneme také, ale to je na prst, takže. Tak a teď odejdu takhle z Christology. A tady vidíte nájezdníky. Ty nikam nebudou utíkat, ale jo. A to teď, co chceš? Já nic, ne. To jim jakoby zaplatím, aby mě nechali, nebo do útoku. Tady vidíte, máš 10 jednotek v boji proti 4 nepřátelským místům. Já můžu přikázat někam zautočit bez mě, ale já nemůžu zautočit na nepřítele. A takhle vypadá bitva. Na každé straně jsou vojáci, vy můžete dát rozkaz jako třeba. Když tuto pozici závodnou útok, stát na místě a potom další rozkazy o 10 kroků před. A tady jsou už takové jakoby. Já dám útok, nejzákladnější rozkaz pro útok. Potřeboval jsem se potom pořídit luk. My musíme zjistit, jestli to bude ten se mi nepřejel. No tady jsou. Víte, že jsou úplně vetešáci. A ty jsou ještě dobrý. Nemají svoji bandity, kteří nemají ani oblečení. Tady ty mají aspoň oblečení. Víte, teď si myslím, že... Ne, ještě pořád je to. Já mám hroznou výhodu, že zatím z začátku mám výhodu, že jsem na koni. Nikdo jiný za to z těch chlapů není na koni. Proto jsem se vybral ten dezertéru, protože ty už jsou na koni. A vidíte, že už mnoho z nich vojáků zabil někoho, teď jsem zabil někoho, já zase. To byl dalšího jsem někoho zabil. To opravdu bude jednoduchý boj, protože to jsou nějaký. No a posledního jsem zabil já. A když zvítězíte, tak oni začnou takhle dávat zbraně nahoru, jako vyhrál jsme. A ty víte, zvítězil si, tvé ztráty žádné, přátelské ztráty. 2 jsem zabil, 2 jsem zranil. Teď říká, aby jsem mu ušetřil, a já říkám, že ušetřím mu život, pokud mi řeknu, kde je ten bratr. On to řekne, děkuje mi a může si tady zajmout nějakou kořistníka a potom někde prodat. Tady ty věci si můžu vzít, protože mají nějakou cenu a potom můžu prodat v obchodě a získám za to nějaké peníze.
A teď by se nám na mapě měl, ano tady, skrýš únosů se nám tady ukázalo. Takže já než prodám ty věci, které jsem získal. Ano, výuka. Víte, že to nějak extra velkou cenu nemá, ale mám jenom 8 denárů, jako v začátku dobrý, ale já hrozně mám na to, si nekoupím ani chleba. Můžu zaútočit na sklíč únosů a toho bratra osvobodit. Tady se útočí trošku jinak, tady se neútočí v těch, že jste tam nejel, tady se útočí po různých vlnách, než přijde vaše první vlna, potom pokud budete prohrát, přijde vaše další vlna, a tak dále, a tak dále. Jo, tady to je úplně, co na můj Emblade nesnáší útok na ten úkryt. Oni se mu tady postavili ty kamiony, se to vždycky se řeknou ty vojáci. Pojďte co za mnou, všichni. Já vás povedu. Hlavně se nezasekněte jo ty další balvany. Jo, jako na to, že je to stará hra, tak to pořád vypadá hezky. A už vidíme než prvního banditu, kořistníka. Jak jsem říkal, ani oblečení nemá. Já se ho pokusím trefit a výborně trefil jsem ho. No nesmím trefit svýho. On je v pohybu, on co blbě trefuje. Teď ho trefím, výborně. Tady je mrtvé, tam už vidíme skrýž, kde skrývají toho kupce a k tomu tam ještě nějaký ty bandity. Já myslím, že už tohle vymlátíme, takže útok normálně, nebudeme se s tím srát. Bandity se nás všimli, vidíte, tyhle mají sotvo oblečení a v rukách mají nějaké buď začáteční díky, nebo po vás hází kameny, takže úplně lůzrové, když to tak řeknu. Jako já na tom nejsem moc líp, ale aspoň mám na oblečení. Výborně, ještě nějaký tady jsou. Jo, ty bije se dost často někde schovávají a potom je musíte hrát, protože nejhorší, že tu bitvu nemůžete vyhrát bez toho, aby prostě jste nezabili všechny vojáky. A to je to nejhorší. Takže se tady potom půl hodiny musíte honit za nějakým vojákem, který se bugl někde ve skále. No výborně. Šlo tady nesnad sám se vymlátí, víte, oni nestěnou tak natáhnout meč a už je po nich. A to je ten kupcův bratr. Děkuji ti, moc děkuji, pane, že jsi mě zachránil před těmi ďábly. Poslal tě můj bratr z města Tulgi? Ano, slíbil jsem mu, že tě najdu. A proto bys teď měl co nejrychleji vrátit ke své rodině. A cestou buď opatrný. Výborně, vidíte, 105, to je prostě... To jsou opravdu lepší věci, než při tomto boji. A teď ty kameny za jedničku nechám. To je za jeden denár. A rychle jdu do toho vyzapěta, protože on to po nějaké době se jakoby nějak... Já nevím, jak to říct, jakoby... To je těžký vysvětlit. Zrezivý, nebo jak bych to řekl. Víte, tam to mělo cenu 100 něco. A teď to má cenu jenom 21. Prostě ta cena hrozně rychle spadne. To můžu prodat, ale mám na to aspoň nějaký denáry. Když jsem si za to koupit nějaké třeba zelí a tomu jeden chleba. Víte, a stejně budu muset platit, protože jsem na tom teď hrozně moc špatně. Ale já bych se mohl ještě do příštího dílu, tady jsem viděl, že přijel ten Chanát Sanjar, což je jako ten vládce. Můžu se s ním jako normálně pokecat sem na těm službám. Nemáš pro mě nějaké úkoly, musím dojít do útočníka Agunan Nojan, než by měl být v obci hrad Usugan. Pokud tím stejně nevědeš, ano, tento dopis ochotně doručím. Nejen, že vám dá denáry, ale dost často se vám s ním zvětší vztah. A když se vám s ním zlepší vztah, tak můžete v pohodě potom třeba společně jezdit na výpravu, vás bezvat na různé té výpravy, na bojiště a tak dále. A to je sekundní poznámek. Zaútoč na doupě banditu. Jo, ještě se letá toho kupce teda. Tady zajít do hospody. Kupec stůvy, teď mu to všechno řeknu, výborně. Dostáš 200 denárů. A zlepšuje se